Hrnčířství je jedním z nejstarších řemesel. Zatímco v minulosti šlo o vytváření užitkových předmětů denní potřeby, dnes se stává spíš uměleckou záležitostí. Odborníci na výrobu keramiky říkají, že jde o poměrně těžkou disciplínu. Jak už to bývá u každého řemesla, ani umění hrnčířskému se člověk nenaučí bez nutné dávky trpělivosti a soustředění. Na nejrůznějších programech Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm potká návštěvník spoustu stánků s ručně vyrobenou keramikou. Najdeme tu třeba takovéhle dekorace s motivy andělů. Prý je o ně velký zájem. Je to velmi dobře, máme s tím úspěch. A právě ten větší než s užitkovou keramikou, takže tak teď už to je vlastně, řekněme, 80% naší výroby je toto. V Rožnovském muzeu si každý může prohlédnout i historické exponáty v jednotlivých chalupách. To ale není všechno. Návštěvníkům muzea se nabízí i pohled do tajů tohoto umění z daleko větší přitažlivé blízkosti. Než se vyrobí hrnek, který by se dal použít, je nutné vytočit ho na kruhu. Pak musí řemeslník výrobek nechat vyschnout, vypálit a teprve se glazuje. Výroba keramiky od začátku do konce je ovšem časově náročná. Proto se na programech zaměřují často jen na různé atraktivní části výroby. Jde o jakési naťuknutí toho, co všechno hrnčířství obnáší. My jsme přeskočili všechny ty teď popsané kroky a zrovna jsme malovali. Myslím, že se nám to dařilo velice dobře, malovali jsme do surové glazury, to je velmi těžké, neumí to každý. Ale ta naše skupinka se poskládala sama tak šťastně, že to všem ženám výborně šlo. A protože víme, že to takto dělali habáni, že to je velice speciální technika a že se musí používat tenké štětce na linky a hutné štětce na otisky, aby se vytvořily květy, aby to nebyly otrocky vymalovávané tvary, ale aby to byly opravdu velice lapidární, krásné, přirozené tvary, tak my jsme to zrovna zkusili bez velké přípravy. Ono to skutečně jde. V takzvaném živém domě si místní seniori testovali svou zručnost. Začínajícím malířům keramiky napomohly připravené pomůcky. K dispozici měli nachystané malířské kroužky. Ty se dají roztočit a poté, co se na kroužek umístí nádobka, už je možné výtvarně se vydovádět. Chce to mít jen určitou představu a s klidem začít. No tak když jsme přišli, tak jsme byli poučeni, jak máme zacházet s tím kruhem. Roztočili jsme kruh, pak jsme si namočili štětce a začali jsme tvořit to, co kdo uměl. Linky, všelijaké kytičky, tečky, čárečky. No a z toho vzniklo to, co z toho vzniklo, a teď se to bude asi vypalovat. No a pak uvidíme konečný stav, co jsme udělali. A byla tady příjemná atmosféra, všichni jsme se snažili, jak jsme mohli, no a myslím, že se nám to podařilo. Řekla bych, že u toho je asi dobré, že člověk se opravdu sklidní a musí se na to soustředit a třeba i tady nám paní nabízela čaj a já jsem si ho radši ani nevzala v průběhu té práce, že mně připadalo, že by mě všechno rušilo. Jakože člověk vlastně se tak musí uklidnit, sklidnit a i přesto ty první linky byly jako kostrbaté, jako nebylo to možná to pravé. Pokud by se našli zájemci, kteří by se chtěli výrobou keramiky zabývat, měli by mít kvalitní nástroje pro práci. Velmi důležité jsou dobré štětce i barvy. Dnes existuje už široká nabídka těchto pomůcek. V neposlední řadě ovšem musí mít budoucí hrnčíř chuť a odvahu se do náročné činnosti pustit. Někteří z lidí, kteří se přišli přiučit něco z práce s hrnčířskou hlínou, neměli v tomto oboru vůbec žádné zkušenosti. Jiní už se naopak mohli pochválit vlastními výrobky. No, zkoušela jsem to. A sice byla jsem v takovém kroužku. Je to při základní škole pod Skalkou, tak tam byl takový výtvarný kroužek, kde jsme zkoušeli a každá jsme tvořili něco jiného. Já jsem třeba vyrobila kočku, že s takovým ocáskem a fousama.
pak se to muselo sušit samozřejmě asi 14 dnů, glazurovat, vypalovat. Bylo to zajímavé. Musím říct, že se mě keramika velmi líbí, ale nejsem nějaký takový výtvarný talent, takže prostě sama to neprovozuji. Ale třeba vnoučata moje, tak ty chodili do keramiky, do kroužku, třeba do domu dětí tady v Rožnově a dělali různé výtvory, takže vždycky jsem je pochválila, mám to na poličce doma třeba od nich. No a teď byla ta možnost si to zkusit, tak jsem přišla a nakonec jsem sama překvapena, že něco z toho vzešlo, že to zase nevypadá možná až tak jako špatně, že možná ten výsledek je dost překvapivý pro mě. Na hrnčířství asi láká všechny, kteří tomuhle řemeslu propadli, samotný materiál. Aby si každý mohl zkusit, z čeho se vlastně všechny ty hrnce, misky a talířky vyrábí, přinesli pracovníci muzea zájemcům hlínu vytvarovanou do tvaru kachle. V ní pak každý nechal otisk prstu. Kachly nechali později vypálit. Každý z těch, kdo muzeum navštívili, to tak zanechá svou nezaměnitelnou stopu. Ta hlína je hrozně příjemná na prsty, že to je takové měkoučké, takže je to takový krásný dotyk s tou hlínou, že to člověka tak i osloví docela, jako je to příjemné. Já jsem za to moc ráda, že jsme se setkali v živém domě ve Valašském muzeu, protože tady mají prostředí, které je na nejvýš vhodné pro tu tvorbu. Nejenom proto, že tady topíme v kamnech a že to je příjemně, ale proto, že máme kolem sebe tady tu atmosféru. A my, kteří jsme se sešli, tak musím říct, že bychom mohli si povídat navzájem o tom, co to znamená být zrovna v Rožnově, být zrovna v dřevěné chalupě a zkoušet si dneska třeba zrovna zpracovávat hlínu, že to má vlastně v sobě tu obrovskou tradici. Zatím byla řeč hlavně o dekorování. Ukázat vám ale skutečnou práci zkušeného hrnčíře, na to jsme se šli podívat přímo do dílny paní Ludmily Vaškové. Sama se touhle činností zabývá se svým manželem už od roku 1985. Při točení na kruhu je dobré si zapamatovat pár základních bodů. Ten první je vycentrovat správně hroudu. A pokud je o točení, tak to je velká práce, to než člověk zvládne, než se naučí pochopit, že ta hlína nechce žádná velká gesta, že chce vlastně jenom, aby ten člověk ji poznal, co chce, kdy má být tvrdší a prostě klást větší odpor a kdy má uvolnit ruce, kdy co má přesně udělat. Musí si to nacvičit, je to asi jako s hudebním nástrojem. Je to tak, že se musí trošku tomu člověk věnovat pravidelně, jako když se cvičí na hudební nástroj. Dá se to srovnat. Takže první točení, to jsou takové etídy. Já říkám často slovo etída i u malování, protože jde o takové opakování, o takový rituál, o ukotvení si už známých věcí, které člověk už někdy zvládl a úplně je nezapomene, ale trošku je pozapomene. Postupně přesně vytahuje z hlíny výtvarnice správný tvar. Pod rukama paní Vaškové vznikají předměty, které zapůsobí. Vůbec zpracování té hlíny, že na tom je něco magického. Jinak by nebylo možné, že se tolik lidí opakovaně k tomu vrací a že se tomu stále hodně lidí věnuje, že tomu věnuje hodně času. A přestože jde vlastně o techniky staré více jak několik tisíc let, tak stále ještě je co nacházet. To je na tom to krásné. Jak říkával pan maléř, tady v Rožnově spisovatel, básník a takový kumštýř, tak ten říkal, miska ať bánek, to už je dům. Tradice, úcta k umění našich předků. I to je motiv, proč se věnovat třeba práci s hlínou. A jestli chcete být praktičtí, váš koníček může zajistit i to, že pokud se vám doma něco z jídelního servisu rozbije, můžete směle kus nahradit vlastním výrobkem.